Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Hearthstone. Po delší době opět s deckem, protože byla poptávka po nějakých decích, které nejsou úplně drahé, ale jsou docela dobré, nebo aspoň nejsou úplně špatné a člověk se s nima někam dostane. Nejsem žádný expert na tvorbu decků, takže ani tento deck, stejně jako žádný z předchozích decků, nepřichází ode mě, ale je převzatý tento opět od Sotla, stejně jako ten deck Namaga. A je to cheap pali, je to levný paladin, který nemá příliš drahých karet, nemá skoro žádné drahé karty. Má pouze common a pár rare, kolik má rare. Má equality, má rare. Jsou to karty, ovšem ty rare karty, které tady máme, to jsou karty, které budete potřebovat na prosté většině případů tak jako tak. U jakékoliv jiné klasy. A nebo jsou to karty, které budete potřebovat u paladina. V podstatě v jakémkoliv deku. Nebo ve většině deku. Takže si vezmeme equality. To už se za stolik nehraje, ale přece jenom se používá dost. Běžná karta, nebo jako rare karta, ale je běžná v paladin decích, takže ji budete potřebovat. Dále zde máme rare Aldor Peacekeeper. Tohle je v podstatě esenciální karta pro každého paladina, takže pokud nemáte, budete muset vykraftit. Není to karta, kterou vykraftíte jenom pro tento deck, ale rozhodnete-li se hrát i nadále s paladinem, tak se vám bude hodit. Nadále, tady máme určitě Azure Drakea. Azure Drake je karta, která se hraje napříč klasama, napříč decky, takže to je to výborná karta, kterou budete potřebovat, karta, která se vám bude hodit i do budoucna, takže rozhodně vykraftit. A je tady pouze jednou, takže zatím vám to bude stačit. A pak jsme tady přeskočili Master for Battle, což je opět další taková esenciální karta pro paladina. Skvělé pro třetí kolo. Výborná věc, která se hodí se spoustou dalších karet, které tady třeba nemáme, ale i také nemáme. Takže opět, není to karta, kterou byste použili jenom v tomhle deku, ale i v dalších decích. Tak a tohle to je v podstatě ono to, co se křivky týče, tak to vypadá spíš jako na midrange deck, ale je to i poměrně agresivní deck. No, samozřejmě budete chtít získat co největší převahu na boardu ze začátku. Problém ovšem je, že nemáte nic moc karet, nemáte žádnou kartu za jednu manu, máte pouze karty za dvě many nejnižší. Ideální samozřejmě, co budete chtít získat na druhé kolo, je Shield Bot. Můžete se spokojit i s Argent Protectorem, ale samozřejmě lepší Shield Bot. Na třetí kolo určitě Master for Battle. Rozhodně to potřebujete. Acolyte of Pain je dobrý v rámci situace, záleží, co zahraje protivník. Tak se hodí na třetí kolo. Je to taky váš, no ne jediný, ale jeden z mála zdrojů táhnutí karet, takže máte ještě Azure Drakea jednoho, tak řekněme si to na rovinu, Acolyte of Pain je důležitý, ačkoliv ho máte taky jednoho. Aldor Peacekeeper na třetí kolo, je to za 3 many 3-3, ale hold budete si ho spíš asi šetřit na nějaký větší nebezpečí, který určitě protivníci zahrajou, na nějaký legendárky typu Dr. Boom a takhle, abyste jim snížili útok na jeden. Shattersun Cleric sám o sobě nic moc, hodí se spíš pro buffnutí něčeho. Čtvrtý kolo, True Silver Champion, proč ne, zbavíte se tím něčeho, co má protivník na boardu. Případně Blessing of Kings v kombinaci s Shielded Minibot, skvělá záležitost. Případně s něčím jiným plus Argent Protector. Consecration, jedno můžete použít, řekněme samo o sobě, druhý je asi ideální si třeba nechat do kombinace s Equality. Chillwind je sám o sobě skvělej minion. Murloc Knight, šestý kolo. Murloc Knight plus Hero Power. Super. Určitě ho nehrajte na čtvrtém kole sami o sobě. Tohle je karta pro šestý kolo.
A ještě takový dodatek, nejsou zde jenom basic karty, jenom základní, jsou zde i další karty z rozšíření, jako je GVG, tedy Gnomes versus Goblins versus Gnomes, nevím, jestli tady něco z Naxu. Z Naxu tady snad asi nic ani není. Nejsem si jistý, myslím, že ne. Nevím. A TGT samozřejmě, the Grand Tournament, tady máme, že Murloc Knighta. Ale jinak jsou tady převážně základní karty. Shredder nemáte, udělejte, rozhodně udělejte, toho použijte v každém deku, je to skvělá karta, za 4 many 4-3, nic moc, musíte ho zahrát opatrně, aby třeba, ne, protože máte za 2 many, máte karty, které mají 3-2, že jo, nebo za 3 many. Je tam dobrý udělat ten trade trošku výhodnější pro vás, ale vypadne z něho další nějaký dvojkový minion, což je super. A že Drake pátý kolo ideální. Frostwolf Warlord, zahrajete Master for Battle, který vyvolá 3 malý rekruty. Zahrajete tohle, paráda, máte najednou 7-7. A pak už tady máte takový ty větší potvory, máte tady Ogra jednoho. Jsou tady dvakrát Guardian of Kings, je to v podstatě váš heal, včetně teda ještě True Silver Championa. Je to karta za 7 many 5-6, to je nic moc, vyhýluje vás to o 6, to jde. Klidně bych se nebál jednoho odstranit a přidat jednoho Ogra, nebo jednoho Azure Drakea, nebo něco jiného. Uvidíte. A Stormwind Champion, skvělá věc, ať už v kombinaci pak s Master for Battle třeba, když se vám poštěstí si to ušetřit na později, nebo s jinými věcma. S tímhle deckem jsem zatím 7-3, takže 70% úspěšnost. Těžko říct, jak daleko se s ním dostanete. Uvidíme. Mně se to těžko hodnotí, kam, jak se s tím dostat. Hraju teďka víc decků, takže těžko říct. A hlavně si zahraju vždycky jenom 10 her. Pokusím se teď dělat ty videa trošku častěji. Pokusím se, abychom si představili víc těch decků. Protože mě začíná trošku Hearthstone víc bavit, než tomu bylo dřív. A uvidíme, jak to bude všechno. Tohle si necháme na později, tohle taky. Proti komu hrajeme? Hrajeme proti mágovi. No, proti mágovi to je problém. Proti mágovi to může být totiž MacMage, což je docela pravděpodobný. Může to být Tempomage, což je taky docela pravděpodobný. Pokud je to MacMage, tak ono problém, že oni nemají moc dvojkových minionů s dvěma životy, takže Consecration by nám asi moc nepomohlo. Necháme si Piloted Shredder, to je skvělý čtyřkový drop. Máme ho dvakrát jednou kvality, to je úplně na prtale. Murloc Knight, skvělý, takže hele, čtvrtý kolo máme zajištěný. Jako. Tohle teda až na šestým. A je to MacMage, výborně. A obávám se, že proti MacMage nemám příliš dobrou statistiku. Teď má MechWarpera. A ideálně Master for Battle. Já bych nejradši zabil MechWarpera, ale na to nemám, takže musíme zabít tohodle Cogmastera. Je to na prd, ale bohužel. Navíc příště bychom chtěli zahrát Piloted Shredder, což by nám ten Cogmaster docela zkazil, vzhledem tomu, že by ho zabil, má 3 útok, což je za 1 manu přijít o Piloted Shredder, je docela na prd. Dobře. Ale víte co? My to uděláme trošku jinak. My zahrajeme equality, protože teďka máme několik možností. Máme možnost zahrát Shattersun Klerika, což je zbytečný, co pak, že jo, mimo tempo je to navíc. Máme možnost zahrát Murloc Knighta, zbytečně umře, nic neudělá. Máme možnost zabít Shreddera, OK, budeme mít větší nebezpečí, ale on ho vytraduje, je to taky takový naprd. A máme možnost zahrát Equality a Hero Power. Equality budeme moct vytradovat oba miniony a ještě nám dva zbydou. Takže zahrajeme takhle.
Možná je pro nás důležitější mít miniona na ploše, takže toho zabijeme pomocí zbraně. Náš život je samozřejmě taky důležitý, ale v určitém momentě si s ním můžeme dovolit nějakým způsobem hrát a tradovat. Tak, teď je problém, že co se Sludge Belcherem? Se Sludge Belcherem mám tady s tímhle deckem docela problém, protože úplně nevím přesně, co s ním udělat. Ale asi to uděláme takhle a nebudeme útočit, protože nemá cenu útočit. Pátý kolo, co může zahrát? Víc minionů. Talnos! OK! Explosion! OK! To jsou věci, které člověk úplně jakože nečeká. Je čas asi na Murloc Knighta. Mohli bychom dostat nějaký charge. Nedostali jsme charge, ale to je teda nemilé. Otázka je, jestli zautočit ještě zbraní na to, abychom ho v příštím kole... Ne, budeme útočit. Život si musíme teďka trošku ušetřit už. Já to vidím tak pod těch 20 HPček, že už je... že už není dobrý moc jako zbytečně tradovat život za miniony. Tak, to jsme přišli o našeho velkého borce. My asi zahrajeme Consecration. To je jedna věc. Můžeme to zahrát takhle. Můžeme zahrát Consecration. A prcka zahrát do Shreddera. A případně nebezpečí zažehnat tady tímhle s tím. Protože víc než 3 života tam snad nic nemá. To, co z něho vypadne. A ještě zahrajeme Hero Power a případně dáme něčemu taunt. Jo, to by šlo. Doomsayer. Výborně. Takže ho budeme muset zabít úplně. Tak to jsem... to je věc, na kterou spolíháte občas, že je to vaše poslední záchrana, že z nepřátelského Shreddera, nebo z vašeho Shreddera, Flamestrike, vypadne Doomsayer. Tady jsem to ovšem nečekal. Dobře, tak my opět využijeme našeho Murloc Knighta. Ale já nechci, aby umřel, takže mu dáme ještě Shattered Sun Clerica. Tak. A máme board jaksi solidní. Přemýšlím, jestli zahrát ještě Shielded Minibota. Nepřehánějme to. Pojďme takhle face zatím. Uvidíme. Bude mít samozřejmě ještě jeden Flamestrike, otázka, jestli ho má v ruce nebo ne. Má Fireball v ruce, vyplejtval si Fireball na 5-2 miniona, to je super. To se mi líbí. Máme ještě jednoho Murloc Knighta někde v deku. Byl to celý jeho kolo, celým svým kolem reagoval na naše kolo. A to je fajn. Zahrajeme si Shreddera a zahrajeme si Acolyte of Pain, protože a zahrajeme si i Hero Power, protože třeba když zahraje nějaký menší miniony, budeme chtít se pokusit vytradovat s naším Acolyte of Pain nějak výhodně a získat z toho karty. Výborně třeba proti Eneotronovi, úplně ideální, krásný. A zase ideálně Consecration.
Takže to uděláme takhle. Výborně. Zahrajeme Consecration. A budeme moc vytradovat. Otázka je, jestli vytradujeme face. Vytradujeme face, anebo vytradujeme miniony. To se asi rozhodneme až později. já nemůžu nic buffnout, což je škoda, že nemám Stormwind Championa, to je škoda. Asi vytradujeme face. Nechci úplně tradovat za každou cenu všechny miniony. A nebo ne, šetříme život, zahrajeme velký nebezpečí. Zahrajeme velký nebezpečí, to bude lepší. Zahrajeme většího miniona. Na tom budeme muset použít ovci nebo... Healbot. Dobře. A Time Rewinder, dobře. Tak jo, hele, chlapče. OK. Hele, když ty chceš healovat, budeme healovat. Mně je to jedno. Budeme healovat. A můžeme možná zahrát i... Argent Protektora. A můžeme dát Divine Shield našemu... On má furt toho pitomýho... Flamestrikea ještě jednoho. To je právě problém. To nevadí. Ale jo? Ne? Ale dobře. Hrajeme to takhle. Má Flamestrike sice, ale Flamestrike mi zabije Shreddera, z něho něco vypadne. Boom, OK. Booma vytradujeme. To není problém, Booma vytradujeme. Tak co s tím uděláš s Boomem? Co zabiješ? Nic nezabiješ, jo? OK, dobře. Tak tě potrestáme za to, že nic nezabiješ. A za to tě potrestáme, protože my si táhneme kartu. Výborně. A my dáme Argent Protektora. Máme dost, máme Lethal. 9. Máme Lethal. Tak jo. Tak to je zhruba takhle ten deck funguje. Zhruba takhle ten deck funguje a hele, rank 16, paráda. A je dobrý mít ze začátku tu převahu, získat nějakým způsobem board control. Dáme si ještě jednu hru. Získat board control a dělat dobrý trady, ne zbytečně. A je to v podstatě, se to odvíjí taky od buffování těch svých minionů. Další mák? Není to ten samej, dobře. Tohle je hezký, ale tak já nevím, jestli si mám nechat to Consecration. Tohle je to určitě pryč, otázka je, jestli tohle je to pryč taky. Takže to bude zase mák, zase to bude nějaký tempo, agro. Freeze to nebude, si myslím. Freeze to nebude. Tady na tomhle ranku je docela... Freeze... Asi ne. Necháme si jedno Consecration. A uvidíme, co z toho vznikne. Bude zase nějaký Mac nebo Tempo. Tempo, dobře. On se naprd. Ten se naprd.
Asi coin acolyte bude mít kouzla, bude mít, co bude mít Frostbolt. Unstable, jasně. Nevím, jestli má cenu zahrát Acolyta, protože on si dá, tohle je opravdu blbej drop tohle, teda blbej draw. On si dá další kouzlo a zabije mi ho najednou. Budeme muset dát Hero Power. Dáme Hero Power. Když ho nezabije, tak mu dáme Blessing of Kings příští kolo. Jenže on ho zabije. Ono zabije, to je blbé. No aspoň možná nezahraješ nic jiného. No, donutili jsme ho hrát Hero Power, to je taky fajn. Můžeme coinout Shreddera. Coin Shredder. Za čtyři many Tempo Mage. On má Shreddera, ne? Taky. Já jako ve skutečnosti Cardro teďka moc jako potřebuju, ale nepotřebuju. Coin bych si chtěl nechat na pátý kolo, abych zahrál dřív Murloka. Bude mít určitě kouzlo nějaký teďka. To je blbý. Musíme zahrát Shreddera. Musíme ho donutit trošku reagovat na nebezpečí na tom, na boardu. Teď má takový Frostbolt, dobře. Něco s trojkovým atakem. To je dvojkový atak. To není dobrý. OK. Yeti je fajn. Protože má 5 života, musel by obětovat oba miniony, případně ještě kouzlem buffnout toho jednoho, což se může samozřejmě stát i to tempo. Ale nevím, tempo MacMage, nebo co to je zač? Jako, bude to nějaký cheap tempo, nebo cheap Mac, nebo něco takového. No je to MacMage, no. Ale... Čaga. OK. Půjde face? Půjde face. Půjde face, to je což není pěkné, no. Teď otázka, co s ním. Můžeme zahrát Shattered Sun. To je blbý, ale... Můžeme zahrát Blessing of Kings, přežije nám teda, zabijeme ten největší threat, ale furt zůstává pět damage na boardu. Můžeme použít Consecration, ale to zabije jenom jednoho miniona a toho druhého stejně musíme zabít. A budeme bez boardu. To je nemilá situace a to mi moc nepomůže tohle. To je problém. Dáme to takhle. Dáme to takhle, což úplně asi nebylo nejlepší. Technicky Consecration, nebo 7 vlastně damage, Consecration bylo asi lepší. On jde až takhle brutálně face. Proti agrodekům tenhle deck prostě nezvládá, no. To je ten problém. To je bohužel to... Že... Jo, až takhle ještě Unstable Portal. Takže proti těm úplně fakt čistě agrodekům, kterým to přijde, no tak to jste trošku... musíte mít ideální draw a ten jsme teda rozhodně neměli. Jo, dá se porazit, ale hold, my jsme
tam ten dron neměli, museli bychom mít toho Shielded Minibota, Master for Battle na třetí kolo a čtvrtý toho Shredera teda, pátý pak ideálně Frost Wolf Warlorda a šestý pak Murloc Knighta z Hero Power. To je ideální stav, to je ideální prostě to, co hledáte. Když se vám to povede to najít, jste za vodou. Tak jo, já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Hearthstone, kde jsme si představili cheap deck pro Paladina. Zatím teda jsem s ním 8-4, 67% úspěšnost. Není špatný. Všechny karty, které si budete muset vycraftit pro to, jsou karty, které budete potřebovat i v jiných decích, takže se nemusíte bát, že si vytváříte, utrácíte ten svůj těžce našetřený Arcane Dust za něco, co už nikdy nepoužijete. Ne, tohle jsou opravdu karty, které použijete i do budoucna. Takže ještě jednou vám moc děkuju a uvidíme se zase příště u nějakého jiného deku. Tak čau.